hostinci v okrese Náchod. Jdu po šipkách směrem záchod. Však jsem z toho zaskočený. Je zde nápis jen muži, ženy. Vím, že mám hruč, oči s nosem. Však přesně nevím, teď já kdo jsem. Na světě se stala velká změna. Člověk není jenom muž a žena. Dozvěděl jsem se po těch létech, že mohu být i LGBT. Tak před záchodem vracím děj, jestli já nejsem třeba gay. Vždyť jednou při fotbale Nováka jsem objal jak Brežněv Husáka. Ale zase líbí se mi ženy velmi, když je vidím, mám instinkt šelmy. Přitahuje mě i na WC jejich kresba, jestli já nejsem pro boha i lesba. Když před zrcadlem hodím na sebe oko, můžu být i ono, i když nejsem Joko. Ach, tak strašně už bych čůral, zas nevím, zda nejsem bisexuál. Před záchodem fakt už v tom lítám, zda nejsem gender identita. Za toto může světa pokrok, tak svírám nohy, mačkám rozkrok. Už vím, co mi pomůže z té bídy, běžím honem teď na invalidy. Tam marně beru za kliku dveří, obsazeno, něčí hlas mi svěří. Bych nepoškodil transgendery, ani chlapce, ani dcery. Tak za úpění a potu běžím na ulici k plotu. Tam hned se bere mě policista, že prý jsem exhibicionista. Pak při výslechu fakt nemilém jsem se dozvěděl, kdo jsem. Já jsem prosím úchylem.